slovenskou letku vede Ladislav Zikmund a teď Šimon Jelínek a postusil to z velkého úhlu a dává gól. Tak velmi nenápadná akce, končí první brankou Rytí. Nicméně opět hraje Antonín Melka, Lakosova střela, minula Honzíkovu klec, ještě dorážka Petra Vampoli, zkusil se otočit. Nátlaky na Zemana, Jan Holý pálí a dorážka z hole Adama Zemana, který vyrovnává stav utkání na 1-1. Tak využitá, který hned za modrou čárou udělal takovou kličku, Petr Vampola je hodilovka, dorážka Antonína Melky. Opět Anděl, jeho střela sražená před brankou, ještě Cikánek tam a dorážka Jihlavy, Matěj Pekr dává na 2-1. Druhá využitá přesilovka Jihlavské Dukly. A Jihlava se nakladně ují. Na hraně brankoviště v podobné situaci a pozici jako ve včerejším utkání. Opět skvělý důraz Antonína Melky a jeho další trefa v letošním playoff. Domácích fanoušků ani tentokrát rozhodčí nepískají. Naopak na druhou stranu uhání Matěj Pekr, Linuzo nestíhá a Matěj Pekr dává gól na 3-2. Tak teď samostatný únik, Matěj Pekr nechal hru plynout, tady jde dopředu Tomáš Kaut. Jelínek jeho střela, Honzík zasahuje. Jiří Říha, Jágr. Jágr chtěl to zkusit na přední tyči, ještě dorážka, je to gól! Ladislav Zikmund dorazil tu Jágrovu střelu a Kladno vyrovnává na 3-3. České republiky a sledoval tady svého bratra, ale my teď sledujeme Andreho Lakose, jeho střelu, gól! André Lakos posílá Rytíře do vedení 4-3. Navíc mu tam znepříjemnil život Vampola, Jakub Strnad, Plekanec a zákrok a ještě gól! Petr Vampola rozhoduje dnešní utkání, 5-3. Jakub Suchánek sice ještě poradil s tou střelou Tomáše Plekance,